Dámy a pánové, děti v šavěku, vítám vás zpátky u 8. partu na hru Kingdom Come Deliverance a jak jsem taky pousnul tento krátký videíčko, ne YouTube Shorts, protože na to je to až moc dlouhý, tak já ten duel vyhrál, baby! Máme luk pana ptáčka! Akorát to má teda jednu nevýhodu. Potřebuje to ještě 5 síly a 5 obratnosti, což... Na co nám sakra bude obratnost? Na natažení luku stačí hrubá síla. Ale to je jedno, takže sílu musíme získat ještě jednu, když je obratnost ještě 2. Jak to mám sakra trénso zvednout? Nemám nejmenší páru, takže prozatím si vezmeme furt ještě náš tady vesnický jasan. A víte vy co? Oh shit, proč jsme neměli vypnutý meč? A to jedno. Anyway, víte vy co? Já myslím, že co se hlavního questu týče, jsme zašli asi daleko a naučili jsme se úspěšně blokovat i mečem. Tak, jo, já myslím, že po takovéto těžké dříně je na čase trošku odměny. A jo, budeme si teďka užívat vedlejšákama. Ale tady to ukazuje, na co to ukazuje? Hratajský turnaj je na fam, I'm good. Na to jsme ještě moc slabí. A ještě si level trošku boostneme. A no, potom bude něco jinačího. Zdravíčko. A co je tady nesa hvězdička za dávatou úkolu? Dobrý den. Jak je? Nevíš, jestli tady někdo s něčím nepotřebuje pomoct? Tady teď mám jiný starosti. Fajn, tak si teda naser. Jí se pěkně. Ty taky. Tak fajn. God damn it. You serious? Wow. What the... Why? Proč vždycky, když se snažím něco usnadnit, tak to dopadá takhle? Ok, ne úplně vždycky, ale dost často. Počkat. Pán Bůh pozdrav. I tebe, měj se. God damn it, doufal jsem, že nás to se dostane. Oh well, time skip. Tak fajn, jsme zhruba tam, kde jsme skončili, můžeme tedy pokračovat. A se mi tady vrata jich líbí je, Švec, nice. Ne, Švec se mi tady nelíbí, nebo ok, je dobrý, že tady mají ševce, ale to není to, o čem jsem chtěl mluvit. Chtěl jsem mluvit o tom, že tady mají dvě hospody, takže tady potenciálně by pro nás tady ten šenkýř mohl něco mít. Nebo hospodský, whatever. Počkat. Chceš pomoct? Já nic, mě si vůbec nevšímej. Tuturuturu. Vážně, nekoukej sem, parchante. Fakt, tak to bylo čestný. No dobrý, něco malo jsme pokradli. Co pak teda máme? Řepa. To nemůžu jenknout. Trapný. Tak jo, a ještě jednou zkusíme joink. Dobrý. Nice, nějaký grošáky. Klíč, aha. Dobrý, kapsářství se nám o něco zvedlo. Jaký jsme teďko úrovni? Teďko jsme na úrovni 3. Gotcha. S tím, že další zpátečka. O, já tu definitivně budeme potřebovat. Aha. Tak jo, a do třetice všeho dobrýho. Klíč. Wow. Jo, tak ten se nám tu tvě bude hodit. Tak strašně moc. I když mohl by. Jestliže se dostaneme semka. O ne, tady je... To hospodského je velmi snadné. No, mohl bych. Tak pojď. Kde je sweet spot? Tady. Díky moc, idiote.
A tady to bude asi pokoje pro hosty, že? Dávalo by smysl? No, měl bychom se potom taky stavit za mlynářem. Co je ten pro nás něco nemá, nebo? No, ale taky, ale... Hlavně mu taky, 48. Groše, budou naše. Fuck yeah, gimme. Gimme all of it. A to je asi tak všechno, co tady je. Při nejmenším tu žádná další truhlica není. Nom. Dík za gulášek. A my půjdeme dálej. Ještě tady menší neplchu napádíme. Co pak tady máme? Shit, zákaz vstupu. Mají tady nějaký masíčko? By se docela podlo, aby jsme mohli hodit našemu čoklovi. Tím se potrénujou psi, myslím, nejlíp. Nebo aspoň Tarylensen. Tarylensen, náš dogo, se tím potrénuje nejlíp. Hello. Já, by the way, Tarylensen, to je červený, což znamená, že jestli nás tady někdo chytí, jsme v prdeli. Oči, někdo sem jde. Oh, dobrý. Jde na druhou stranu, za A, za B, nejde si pro nás. Je v cajku. Tak jo. Nice. Sure. Fuck it, berem všechno. A, kde? Ne, já tady nejsem, vole. Ne. Dobrý, neviděl mě. What the f... Co to bylo za zvuk? Tak to nemám páru? To byl nějaký random měšťan? OK. Pán buď pochválen. I tebe. Nemůžu mu prodat něco samou sebe. Fuck, jenom mrkev. Sakra. Mlčeči zlato a jiné bludy. A je dobrý, to je hodně dobrý název. Nicméně tady jen stranic, i když počkat, nemáš pro mě nějaký job? Nevíš, jestli tady někdo s něčím nepotřebuje pomoct? Tady teď máme jiný starosti. Fajn, tak si taky naser. Naschle. Parchante. Tak jo, hehehe. A máme zase nějaký ten loop. Loop byl uloupen. Wow. Tak fajn, co máme v plánu, nebo co já mám v plánu tentokrát? Je dělat dost vedlejšáků, aby jsme si eventuálně mohli koupit koně. Jakmile máme koně, tak budeme pokračovat dál v tom questu. A nebo potenciálně i nějaký armor. Ten by byl vážně super, kdyby jsme mohli mít nějakou zbroj. Konrad? Dobrý den. Zdravím. Hodně štěstí. Hodně štěstí v čem? V smlouvání? Jo, to by dávalo docela smysl. Takže něco, co jsme nejoinkli? Nope, zdá se, že ne. Oh well, tak mu prodáme tady všechny kopřivy. Tady jen serpetičky. Kozlík. Hermánek a... Pampeliška. Oh yeah. Fucking hell, já to asi sbíral. Tak jo. Čau, začít smlouvat. Něco bych udělal s touc. Ale jistě. Aha. Jo. Super. Tak jo, máme o celý grošík navíc. Koukneme se na zbroje, co tady mají zbrojíř, ten by měl být tady, jestli si pamatuju správně. Oh yeah. Krejčí, já toho bychom taky mohli navštívit, aby nám zašel Gambeson. Buď zdrav. Zdravím. Trénink? V čem? Opravy. Zajímavý. Takže, co pak tady máme? Máme tady nějaký štíty? Not interested. A tady máme brigandíny, nice. Jo, ty jsou hodně pěkný, ty brigandíny. Tady se červená, to vypadá hodně dobře. A Gambeson, tady nějaký Hauberg. Pavorský, jo?
Oh damn. Obyč krátký. Obyčejný krátký? Wait, oba dva jsou obyčejný krátký, ale Trinasen má očividně delší rukávy. What the fuck? Anyway, tady nějaký tamhle co. Fucking hell, taková cena. Oh, prdele. Kuklu bychom si mohli koupit, ale my na to... Well, ok, máme na to, ale... You know, ta cena. Yikes. Ale tady máme Kiris. Kiris milánský. Krácený. Lepka šupinová, myšky s úvazem. Aha. Nohavice. Fufufu, ale jako... Má tu toho docela dost. Dost pěkný. Ramena k brigandě. Nice, červený. To by se krásně ladilo k tomu... K tý červený... A brigandíně. Jak tý červený brigandíně, co tam má. Rukavice šlapitelský. Ten je hodně dobrý. Až na to, že tady jen z ty helmy, co fucking hell, tady jen z to. Až na to, že tady jen z ty helmy, co mají ten kryt na ksicht, tak ty mají tu nevýhodu v tom, že jakmile jdeme na melee, no prostě jakmile tasíme meč, tak si tu... tu pokrývku, nebo tu masku dá na ksicht a vidíme akorát hodně málo, protože... Avšak to uvidíme ještě. Nejdřív, ale oprava. Pán Bůh pozdrav. Jo. Obchodovat? Počkat, obchodovat, ne, opravit. Dammit. Ne, fakt dáme rovnou všechno. Tolik? Jaj, si prdel? Tak to teda ne, smlouvat. Pojďme si. Samozřejmě. Já co, dva, ty se posr... fakt, tak na to mi nekejvne. A co takhle? Vidíš? Fajn. Já věděl, že... Jsi zatracený, vydři duch. Tak fajn. Teď konc, půjdeme k tomu mlynářovi, ale po cestě tady ještě je jeden zadavatel questů. Co pak ten pro nás bude mít? Jo, tak si tam zdal zeleninuj. I don't give a shit. Tady něco je hodně pěkná malá chajda. A to bude asi pro slepice nebo něco. No i když. Je to tady mezi tou chudinskou čtvrtí, takže možná, že tam bydlejí lidi. Jo. Pozdrav pámbu. Travím, jaké? Co tu hledáš? Nemáš co na práci? Ne, takže nemám. O všechno mě připravili Zikmundovi lupiči a zbyla mi jenom žebrota. Nenuza kyseru, dobrá odpověď, ale o co jde? To mě zajímá. O co jde? Od té doby, co jsem o všechno přišel, jsem se ho živil, jak to jenom šlo. Jenomže, co mě chytli s rukou, v cizí kapse mám utrum. Nesmím líst na náměstí, aby na mě stráže nekoukali. Takže zloděj. Dobře, takže k věci a ruce tak, abych na ně viděl. Přišel jsem o svý poctivě vyžebraný groše. Došel za mnou strážný pazera a sebral mě. Že jsem je prej bezcak, někde ukrat a nechal si je parchant. Ale když mu je zas otočíš z kapsy, tak se s tebou šábnu. A naučím tě nějaký nový fígl. Co ty na to? Zní zajímavě. Dobře, to bych mohl zvládnout. Kolik mi nabízíš peněz? Všechno, co má u sebe. Půlka z toho bude tvoje. To se mi nechce věřit. No, věř nebo ne. Seber strážnému pazderovi prachy a vrať se. Třeba se pak najde i nějaká další práce. Já, proč mám takový pocit, že ten fucker ve skutečnosti teda Trailsen pazdera mu ty groše vůbec nešlohnul a on akorát chce, aby jsme mu je šlohli, protože ví, že má u sebe pare. A je, to je překvapivě docela realistický. A pravděpodobně přesně to, co se děje.
Proč mám zase... Oh, right, asi ho předtím nějak vypnul. No, stejný s tím Jasanem. Jasan. Tak fajn, pazdero, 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 kde seš ty malej pazdráte? Jen bude na hradišti, že? Nebo tady na cimbuří. Yeah, samozřejmě, že jo. Well, čas hledat cestu tam. Yay! Fajn, a tam se dá, nice. Jsou hnedka dvě cestičky, no nekecej. Zdravím. Fuck it, to stejně nemůžeme vylomit. A jdeme dál. To tady dělá žebrácký. Tak. Oh damn, já to můžu lockpicknout? I mean, sure? Holy fuck, já to dal. Jo, super. Ohoho. Palcát? Why not? Nezatraceně, tak trošku jsem... Já, halopartny, ty tady necháme. I tady jsou kůzu. Nezatraceně, tak trošku jsem doufal, že tady bude cesta dál. Nejenom nějaký tučnej loot. Tady to bude... Ne, jenom těžký, jo? Fuck. Myslím, že za mnou nikdo není, no tak. Well, I mean, je za mnou někdo? Fucking hell, ten u toho sebe má. Nice. Co? Ha? Já jsem slyšel, jo? Tak fajn. Hledá ti alternativní cestu vzhůru. No bychom teď konc měli dělat. Jo, jaké? Počkej. Krmit? Koukej, co to bude, to ňam. Aha, ňamka, whatever. Tady vem si sušený. Zatraceně, vážně doufám, že už za chvilku ho budeme levelit nahoru. Co by se mu hodilo pár skillů. Aspoň teda na lov v lese, jak ho naučit. No, kind of, cokoliv by bylo dobrý ho už naučit. Samozřejmě, že nejlepší by bylo, aby už konečně začal útočit i na enemáky a ne na něj jenom zatraceně štěkat. Počkej, ty jsi pazdera? Fucking hell, já ho někde prošvih. Ne, to nebude pazdera, nebo jo? To není on. Je nějaký další vagabund. Ty budeš pazera? Ne. Tak tam ten. Ne, ten je teď konc. Jseš pazera. No ale doprdele, jak se to mám teda dostat? Shut the fuck up. Víte co? Fuck it. Nejdřív jdeme prodat všechny ty věcičky, co tady máme. Myslím, že když tady držíme Zaxko a přivoláváme ho k sobě, furt toho Bořeka, takže tím se taky trošku trénuje. Ale to si nejsem tak 100% jistý. Knoze. Myslím, že pochvala na něj platí. Schválně. No ty se... Tajemu. Stalo to za to. Fuck. Ale minimálně si z toho, z té naší chajdy můžeme joinknout zase zpátky ten armor a nasadit si ho. Yes, indeed, to bychom mohli. Oh damn, ale tady tenhle ten Gambeson, ten vážně vypadá dobře. Fuck it, bude to ještě dlouhá štrcha, takže time skip. Tak jo. Hej, ty prase jenom milinářský. Mám tady nějaký vypůjčený zboží, které bych si u tebe rád přenechal. Mám tady nějak. No. Takže tady, tohle, tamhle z toho kopřivu. OK, tu jsem nešlohnul, ale stejně si ji vem.
Ale to, já navezmu si nový krpály. Louč, měsíček, mrkvičku, nohavice, tadyhle sto, tamhle sto, hezky třikrát. Aha. Pavučinu, nevím proč bys si chtěl, ale šarovem si. Palca, ten bychom mohli použít. Jako A27 úterní damage, fajn. Budeme používat palcát, než si vyděláme na ten meč. Střep, ten potřebuje obratnost. Já mám takový pocit, že s tím teda si budeme boostit spíš obratnost než sílu, i když. No hej, jeden nikdy neví. Dobře tedy. Díky. Ale což. Takže necháme tady ten střep. Ale musím si... kejchnout. Výtečně. Takže tohle z toho, tamhle z toho šlap. Fuck yeah, to potřebujem. Já šar, proč ne? A tady to můžeme prodat. Myšky, je tu můžeme zatím nechat ležet. Oh yeah. Proč to máme střejce? Proč jsme je neprodali? What the fuck? No tak čo onak? Tadyhle co bychom na sobě měli? Oh yeah. Teď konce vypadá mnohem líp. Damn. Takhle jsme měli zajít hey, za tím parchantem. Ha? Ne, co? Každopádně sorry bojo, ale už tady máme nějakou špinavou práci. Už se začíná smrákat. Měli bychom si pospíšit. Smrákat? Je to to slovo? I don't fucking know. Anyway. Eďko za tam tím fakrem, zapomněl jsem zase jeho jméno. Vážně dojezdil, jak se tam mám nahoru teda dostat? Že bych si tady prostě někam lehnul a počkal, až bude noc a okrat ho, až bude někde spát? Aby mohlo vyjít? Tak fajn, furt se tady koukám na ten ochod, jestli tady čerou náhodou něco neuvidím, nějaký vchod. Zatím hovno. A tamhle jsou dveře. Co si znamená? Že, oh fuck, ono se tam musí trima, že? Proč mám takový pocit, že jo? Tady je takhle, gotcha. Open up. Hej! Hej ho, co? Ale hola, Peter, jsi se staral? Ne, zdá se, že ne. Tak tady? Prděle, zlodějné je mnohem těžší, než jsem si myslel. Oh fuck. To někdo uslyšel. Někdo uslyšel. A my ho odsaď zdrháme. Jo! Ahuhu! To bolelo. Že obvázat tuhle nožku. What the fuck? Jo, takhle. Že mých mladých les stačil jenom jeden od vás, ale teď konci musíme mít několik. Nejdeš za mnou, že ne? Já bych jinak nikdy nežebral lidičky. Ale jsem ze Skalice. Jo, to já taky, sežeň si práci, vole. Fucking hell. To se zamčeno, vážně? Ah.
do hajzlu. Nevíte co, fuck it. Time skip, já už něco vyřeším. Oh, konečně, zatraceně, konečně. Tak fajn ty malý parchante, jseš můj. Jseš jenom můj. Zdravíčko, takže vy budete pan Pazdera, ano? Já si prosím nevšímejte. Chceš pomoct? A do prdele. Ty tam, zůstaň stát na místě. A nebo taky ne? Zdej se, porušil jsi nařízení. Počkej, vole! Hlavně, že máš kankéčko, že jo? Kurva drát. To dokáže zkazit na ledu. Okej, kde je poslední safe? Aha, do prdele, proč mám takový pocit, že to bude tam, kde jsem... Oh, right, tady. Ha, o tom, co jsem teda... Right. O tom, co jsem přijal, tady jsem vedlejšák. Well, dobrý zprávy ve spolek. Vím naprosto přesně, jak teda na to. Ještě tady je další vedlejšák? Ani nevím. Anyway. Takže, co my chceme udělat je, well, za A, dojít k tomu prostřednímu bodu. Za B, sundat si veškerou zbroj, protože ta dává docela dost velký hluk. I přestože... Fakt, takže to ještě předtím, než jsme je všechny prodali. Anyway, tak čo onak prodat, teda sundat úplně veškerý armor. A jít tady teda joinkovat. Proč? Protože je dost velká pravděpodobnost, že tady někdo bude chrápat a já ty nechceme moc budit. Aha. Right, tady hlučnost na nula, super. Jdeme na to. Máme teda tady. Dobrý. Otevřít? Tu někdo? Je. Yeah. Počkej se proplížit. Zdrat! Wunderbar. Co si s ním nejdřív takhle pokecat? Hej, mohlo fungovat? Ne, můžeme ho rovnou akorát jenom okrást. Co tady pro boha vyvádí? Já? Nic, prosím tě. Pojď, prosím. Nech to! Go fuck yourself. No jo. Vole. Mačkám gečko. Viděli tě jak krás. Tohle rozhodně. Já a krás. Prosím tě. Do pytle. Hele, nemůžu. To si myslí. Run. Já na trilonstvo to se... To se automaticky posere, takže... Nahrát. Ano, prosím. Dobrý. Víte co? Volně přece jenom bude nejlepší strategie prostě počkat, až bude spát a pak ho okrást, když spí. Takže zatím timeskip, ej? Tak fajn, jsme tady. Před trailem jsou jejich strážnicí, nebo místě, kde strážní chodí spát. Whatever. Takže, tady by nás nikdo teda neměl vidět, snad. A čas lockpickovat. Dobrý. Pojď, teď už to musí vyjít. Není jiná možnost. Který z vás parchantuje Pazdera? Nech toho! Hele, já se na to můžu vysrat. Zloděj! Tak fajn, ještě jednou zatraceně. Tak co tentokrát, ha? Tak. Jen spí. Nope,
Zpátky, zpátky, abort, abort! Jo, to bylo těsný. Ještě jednou. 5, 6, 7, 8, 9. Nope, sejvovice. Nice, máme prachy a ještě nějaký klíč. Fuck you, mate. A máme tady nějakou další dovednost kapsářství. Oj, a tady len so to potřebujeme jako svině. Slavík. Ha, ty stáváš? Jep, jep, ten stává. Tak jo, a teďka on zase urychlil něco nejrychleji zpátky. Holab nešlo, hnuli jsme, jep, šlo, hnuli jsme louč. Tu si ekvipneme, protože... Bo to tiché. Ho, zajímavé. Anyway, důvod, proč jsme udělali to, co jsme zrovna udělali. Pochodení, když nás tady v noci přistihnou bez ní, tak nás můžou... Můžou nás pokutovat, což já placení se mi vážně nechce. A to myslím, že platí jenom, když nějakou dobu to takhle necháme. Nebo když jsme nějakou dobu bez pochodně, ale nah, whatever. Tonda, what up? Jana, yo? Že kde pak je ten náš malý vagabund? Ej, to seš. A to mě seřvával, když jsem spal tam. What the fuck? Ještě bejt, jak chci spát. Stávej, ty hovadovožralý. Proč mě budíš? Proč asi? Fuck it. Asi tady prostě taky chrupnu. Seru na něj. Víc už nemůžu naspat. Fajn, whatever. Fuck it, time skip. Ještě jednou. Konečně to hovarolíný vstalo. Tak fajn, kde ten malý parchant, tady seš. Zdravím. On najednou je happy. Mám pro tebe peníze. Hahaha. To bude pazdera čumět, až zjistí, že mu chybějí. Část je tvoje, jak jsem slíbil. A rovnou mám další práci. Poslouchám. Co ta další práce? Když se podíváš kolem sebe, uvidíš spoustu nuzáků, jako jsem já. Lidi, co nemají do huby a musí jít o žebrotě. Když se podíváš do ratají, uvidíš vyšňořený paničky s frňákem nahoru. Takový, co se stará jenom o svý a chudý lidi je nezajímají. Od jedný takový paničky bys mohl opatřit almužnu nám všem tady. Almužnu pro všechny? Nebude to zrovna málo, ale udělám to. Nádhera. Za odměnu tě zas něco naučím a k tomu si budeš moc nechat část těch peněz. Tak jo. Proč ne? Ale proč tam je dát mu 50 grošů, tyk? My máme ukrást 50 grošů a on nám potom dalších akorát pár vrátí. Nedávalo by tady větší smysl, kdyby jsme mu dali 25, když těch dalších 25 by byla naše odměna? Whatever. Každopádně, dámy a pánové, starým s tím clusterfuckem to pro dnešní epizodu zapíchneme, nevážně. Takováhle jednoduchá práce a trvala nám tak kurevsky dlouho. God fucking damn it. No, jsem docela nasranej. Anyway, jak jsem říkal, tady na co tady bude všechno. Doufám, že se vám dnešní epizoda líbila, z nějakého důvodu. Jestli jo, tak zanechte like, to vždycky rozhodně potěší. Já se s vámi uvidím, doufám, se nejdřív v dalšího partu, kde nás čekají ještě další vedlejšáky. Aspoň teda začneme tady z těch pár, který jsou, ale kterých je kurevsky hodně. To mám by the way promyšlený, že o víkendu budu točit takový bonusový epizodky, kde akorát budeme dělat tady z ty teoreticky nekonečný vedlejšáky. A musím si nejdřív zjistit, jestli jsou nějaký actual nekonečný nebo ne, ale whatever, prostě you know what I mean. Takže jo, tady z ty budou jako bonusový o víkendech, možná, jestli si na to vzpomenu. A budu mít čas, samozřejmě. A jo, to je pro zatím teda všechno, zatím se mějte a hej, naserte si.